Čau, já jsem Eko, hráč Hearthstone týmu Esuby a dneska se mi do rukou dostal tenhle ten Epson projektor EHTV 7400. V balení kromě projektoru taky napájecí kabel a super dálkový ovládání. Celkově to zapojení je fakt jednoduchý, stačí prostě zdrojový napájecí kabel, HDMIčko na druhé straně do notebooku nebo do konzole a vlastně rovnou jedete. No a pro ty, co chtějí, tak projektor je připraven i pro uchycení na strop. Obraz projektoru se dá jednoduše nastavit, dá se přizpůsobit do horších podmínek a horších prostředí. Celková velikost je až 300 palců, takže dá se říct takový domácí kino. 4K běžný projektor se rovná 4K projektoru, takže i při velké promítací ploše váš obraz tímto projektorem bude dostatečně ostrý. Je to dobrá alternativa k vaší televizi, za mě ideální na sledování vašich oblíbených streamů, na koukání na filmy a vlastně i na hraní her. To ale není všechno. Projektor se taky hravě poradí s akčními, rychlými scénami. Omezuje rozmazání tím, že mezi stávající snímky vkládá snímky nové. Lampy mají garantovanou životnost až 5000 hodin, takže si užijete spoustu zábavy. Pokud hledáte kvalitní 4K projektor, tak tenhle je dle mého správná volba.